Hoši, odchyt úspěšný to vypadá. Těžký, rychlý, hrozný komprese, bolí mě snad všechny zranění, co na sobě mám. Tyhle schody jsou největší jako hardcore. Destroy the front wheel. Jestli mě to koplo přes rodla, tak tyhle budu sbírat zupy zlomenou rukou. Právě procházíme trať, která by potenciálně tady mohla v Hongkongu v budoucnosti vzniknout. Vole, hardcore normální. Jako totálně člověk začíná na eskalátorech, na velkých schodech, pak přijde do téhle nějaké čínské čtvrti, kterou prolítává tamhle mrakodrapy a pak následně, volají mě, a pak následně člověk končí až přímo v přístavu dole u vody, takže myslím si, že tady jsme na správném místě. Hoši, tak jsou tady schody, ty vole asi 6-7 setů na takový gapy. Takhle tunelkem to jede a takhle jsou baráky, no. Docela pěkný. Na tom videu to nějak nevypadá hezky, ale jinak to je docela pěkný. Tak, tady jedna ze sekcí tratě, taková divočejší, kam sice asi nepůjdeme, ale vypadá to, že... Jo, tak tady byl, hoši, odchyt úspěšný to vypadá. Cí krása. Tohle pěkně nasraný krysák. Tříska. Tak jsem se regulérně na tu věc ptal to s těma krysama a oni normálně ty krysy chytají a je to normálně jako government, jakože tady město to dělá a normálně odchytávají, odváží je do hor a tam je vypouštějí. Což je hezký. No, a nebo si je lokálové odchytnou předtím a dávají nám to do jídla, ale to už pak nevím. Když jdete s rakouským muškařem na prohlídku tratě, tak je jasný, že jeho oblíbená hospoda bude Schnitzel und Schnaps. Let's go. Tak procházíme si tady trať, jednu z lokalit a tyhle nějaký kadeřník si tady zapomněl křeslo. Aleši, není to tvoje. Takže už asi 6 hodin chodíme po městě, hledáme tratě a myslím si, že jsme našli totální pecku, asi kilák a půl dlouhou trať, skoro 2 minuty jízdy, spousta schodů, gapů, dokonce i eskalátory tam jsou tam wallridy, skoky, všechno super, fakt pěkně. Ještě nás teďka vzali teda na jednu lokalitu, která je takhle v lese, jako plná schodů, ale prostě je to jako v ničem. Nedají se nikam dát diváci a je tady spousta takových jako věcí, které by to nedělali úplně zajímavým. Jediný, co to má hezký, jak to má fakt hezký výhled. Ale každopádně ještě budeme asi 2-3 hodiny chodit. Pak se jdeme ještě kouknout jednou na relíčko, protože má být večer hnusný počasí, takže natáčet nebudeme. A zítra nastupujeme do Montérek a jdeme natáčet tu největší pecku, kterou jsem podle mě zatím točil. Fakt jako to bude úplně brutus, co jsme našli. Tohle je ten výhled. Tohle jsme hezky vysoko. Doufáme jenom, že trošku tady jsou problémy s dronama. Doufáme, že nás nebudou moc řešit. Jinak ty vole, půjdeme všichni do vězení. No, takže tak. Takže jedeme dál a budeme vás informovat. Tohle je hezký. Ale trať tady stojí za hovno. Jo, na tomhle nechceš jezdit. Jako vůbec. Výhled jo, povrch vůbec. Tady je Dušan, ty vole, takovej Dušan Kotrba je tady. Je všechno furt vlhký a furt to klouže, když svítí sluníčko. Like a really went off like 3 meter kind of drop and landed sideways.
Tak včera jsme měli procházky tratě, do toho nám trošku ráno pršelo, takže to bylo bídný naježdění. Já jsem ztratil hlas, Bernie strávil celou noc na záchodě, protože jsme tady prostě klasicky nic v Indii nechytli, ale tady něco jiného asi se přichytlo, nevím co. Každopádně jdeme někam natáčet. Už konečně ostrou sekci, jak natáčíme na vrcholku našeho hotelu, což je ve 40. patře, tak natáčíme nějaký východy sluníčka. Nebudu vám říkat, že tady lítáme s dronem, to samozřejmě nebudu. A pak jdeme natáčet konečně ježdění na kole, na který se fakt těším, protože ten spot je božský. Boys. Tam 50 minut, tam 50 minut jsou dělat. Takhle hezky, jo. Celá zábrať trošku bych tak nějak řekl. Počítaš. Říká rozdíl z důležitý informace, co to se dá. Otáč mě. Teď jsme dali na naší lokaci, kde máme natáčet a normálně se nestačím divit, protože o víkendu tady nebyla ani jedna jediná noha. Teď je tady prostě úplně trilion lidí. Starých důchodců, kteří tady chodějí, cvičejí, běhají, boxujou, já nevím co ještě dalšího. A normálně to je nehratelný, normálně nemůžeme jezdit, takže budeme čekat, co se bude dít. No. Ale to tam nezmizí sluníčko, no, což nám zmizí, takže nástrahy. Hele, tak tyhle schody jsou největší jako hardcore. Jedu to ty brďo asi po pátý a už mám nastoupaných přes 300 metrů. A je to asi jenom dohromady jsem nachodil 2 kilometry, takže je to fakt hodně prudký. Jako úplně nechutně. A teda musím říct, že jsem to nečekal a jsou to skoro nejtěžší schody, co jsem kdy jezdil, takže tady právě v té pasáži, tamhle tam se to dá odpálit, tady odsaď se taky odpaluje semka do těch schodů, hodně fouká a není vůbec jako prostor na chybičku, protože hnedka jde člověk do zábradlí, protože to je úplně extrémně úzký. A při tom přistání mám teda vzadu zdvih jenom 140, což prostě vím, že úplně není optimál, ale jsou to prostě, asi by to byly strašný rány na 180, jo, takže to tady nějak doslova do písmene pružím v kolenou. A tyhle, tepovkáky jede. Myslím si, že teďka to potvrzuje přesně to pravidlo, že natáčení a focení je nejtěžší trénink. There's a place for free ride, right? Oh man. Would be hard to stop the bike. Já nevím, jak to vidíte vy, ale yeah. I know what the wiring doing on that thing. How it would work. Yeah. No každopádně tady je to fakt extrémně prudký, já nevím, jak to vidíte vy na videu. A takhle když jedu dolů, tak kdybych se odrazil do dálky, tak podle mě doletím až na ten 4. set schodů. Tady projíždím, jak normálně cítím, jak mám zatočený přední kolo, zabržděný. A takhle kloužu po předním kole, vždycky na tu lavičku, tam se srovnám a jedu dál a modlím se, že tyhle mě to nekopne přes rodla, protože jestli mě to koplo přes rodla, tak tyhle budu sbírat zupy s lomenou rukou. I think it's like 5 or 6 already. I'm starting to get used to it, but it's still tough one. Here, like, I almost feel like I'm going almost over the bars here in full speed. Yeah, you can't carry enough speed, can you? No, you need to like relax and slow down here and survive it. Tak
Jako tohle je jedna část tratě. Takhle potom vrcholku a dolů to padá dalších 150 metrů. Nehledě na to, že nahoru to jede ještě asi 400-500 metrů, takže to tady asi nějaká třeba 800 metrová záležitost. Šílenost. A výhledy teda ty vogo top. A jinak pro mě totální novinka. Natáčím a jezdím tady v těchto nových kalhotech od Ghostu a od Maloji. Ty vole, já jsem v dlouhých kalhotech nejezdil podle mě tak 15 let. Ale už spoustu lidí říkalo, že to je, vole, jak Freerider z 90, což vlastně jsem. Takže jsem si říkal, že půjdu s dobou a vystoupím z komfortní zóny. Což taky dělám každý den na tom kole, posraným tady. Let's go. Tak 3, 2, 1, jedu. A zpomaluju. A mega zpomaluju. Jedeme, nebo ne? A budu zrychlovat. Zrychluju. Tady to teďka odpočívám. Ty vole. Bude vyřízený. Každopádně koukejte, jak vypadá můj plášť. Asi ty vogo jako po kolika? Po 6 jízdách. Úplně vyřešeno. Totálka jako. To je normální už čistokrevná žumpa do popelnice. Ale tady mimo závod na natáčení to funkci splní ještě na dalších 10 jízd. Dokud nebudu na dávku. I'm done. Destroy the front wheel. Ano. Tak 3, 2, 1, akce! Tak, teď jsme na nové lokaci a tu první jsme natočili. Strašně brutální, strašně těžký, rychlý, hrozný komprese, bolí mě snad všechny zranění, co na sobě mám, tak mě prostě bolej teďka potom. No, ale teďka mě čeká větší písemka a čekají mě tady tyhle sety, kterých je asi 12. Jsou okolo nějakých prostě 9 metrů každý. A ta věc je ta, že ty hrany, které oni mají na sobě, tak ty jsou udělaný z kachliček, takže prostě kloužou. Musí se na to jet fakt rychle a dole se dělá takový jako esíčko. Natáčí se do další, takže tohleto je písemka pro dnešní den. Jo. Tak jdeme na to, ty vole. Jo, že já jsem ready do akce, jo? Oh, ty... Tak to nic, kámo. To úplně nevyšlo, ty vole, teda. Ty krávo. Oh. Hrozná rána, ty vole. To si to věděl, to Ty vole, jak ono to je mnohem větší, než se zdá, ty vole. Já prostě musím normálně na to letět úplnou palici, teda. Ty debile. Tak jo. Oh, ty jsem jedu
Teda sakra. No, tak no. Tyhle, zase byla rána, ty vole, jak u dementů, ty vole. Sorry, borci, musím znova, vole. Ale jsem hnedka ready. Máme to čistý, máme, že? Jo, teďka už vás slyším, já jsem ale zkumený. Jo, pánové, takže vyrážím za 5, jo? 5, 4, 3, 2, 1, akce. Ty debile. Ty kreténe, ty vole. Tak to byla vražda, kámo. Ty vole. Tyhle schody jsou teda, musím popravdě říct, jedno z nejtěžších, co jsem kdy jezdil, protože se člověk rozlítne, musí dělat strašnou palici na ty první. A jakmile je jako dolítne, jak se tak strašně rychle rozjede, že musí jít skoro do smyku, aby jako nepřestřelil ty další a takhle to dělat za každým skokem. Musí prostě nabrzdit, jenom lehce to nadlehčit. Nesmí to zase přebrzdit, takže je to taková docela písemka jako jezdecká, ale teda vypadá to fakt šíleně, jako jak na dronu, tak z goučka ze všeho, je to fakt, tohle se mi líbí. Jako kdyby to byla součást tratě nějakého servabácha nebo nějakého jiného závodu, tak si myslím, že úmrtnost bude velká, tak doufám, že se té úmrtnosti vyhnu já tady při natáčení. Ale je to dobrý, baví mě to moc. Takhle to vypadá, když končí děcka ve škole a chodí přes schody, tak si musím dát taky pauzičku. No tak my si čekáme tady takhle na shuttle, který prostě už 20 minut nejede, tak se tady ležíme takhle hezky na zemi, takhle u mrakodrapů. No, čekáme, co s náma bude. No, je to skvělý.